Čau, je tady 6. den, kdy vám natáčím svoji každodenní přípravu na letošní mistrovství světa Superbikeů v Mostě. Včera jsem měl naprosto obyčejný rest day a žádnému fyzickému tréninku jsem se nevěnoval. Konec keců, teď už se mnou pojďte podívat na můj dnešní trénink. Jak jste si mohli všimnout, dneska jsem měl na programu motocross. Je to sice úplně jiná disciplína, ale řídítka jako řídítka. Trénink brutální. Snídal jsem klasicky po cestě a tady už jsem dorazil na trať. Počasí bylo totálně libový. Dneska se jednalo o Bon Moto Event, takže jsme se tady potkali společně s dalšíma závodníkama, ať už ze silnice nebo z motocrossu. Motocross je strašná dřina a já s tím fakt občas bojuju, ale rozhodně se každým tréninkem cítím líp a líp. Je to určitě skvělý trénink pro všechny okruháře, můžu jenom doporučit. Měl jsem tu čest jezdit ve skupině s profíkama a odkoukat od nich co nejvíc, a když jsem zrovna nemohl, tak to vypadalo asi nějak takhle. Dohromady jsem dneska dal asi nějakých 7 míst a myslím si, že naprosto dostačující. Za dnešní trénink ještě jednou moc děkuju firmě Bon Moto a všem kamarádům, se kterými jsem se tam potkal. No a já jdu teď nachystat motorku na zítra, protože kdo ví, co nás zítra čeká.